Ja si to vždy vieš, jak predstaviť, že jak je to reálne na tej četečke, jak tam prekladá ten človek, že by to bol takýto nasratý týpek, jak si tu. A že zmysne z toho malého obrazu na chvíľu a objaví sa v tom veľkom a začne tam pičovať. To je výborné, nasratý prekladač tam prvé slyšíci. Ježišmarja, až rozmýšľam, že čo teraz tam zahrú. Promiň, to je taková interní vec. Ja som udělal někde chybu. No? Byla to moje chyba. Byla to moje chyba. Líbe se. Aha, pojďme na. OK, dáme si teraz hru, která se jmenuje, že situace. No jo, to je krásná hra. No já mám velmi rád. Situace spočíva v tom, že my si zahráme nejaký krátky ucelený dej a potom zmeníme niekoľkokrát situáciu všetkým štyrom, hej? Ale mala by to byť vlastne nejaká vec, ktorá je taká, by som povedal, že no, oficiálna udalosť, alebo niečo také, čo poznáme všetci, hej? Ja neviem, svadba, povedzme, hej? Ale niečo. Tak vymyslíme niečo podobné, takú oficiálnu udalosť, v ktorej každý bude mať svoju jasnú funkciu. Vítanie občanku. Vítání občanů, to mám nedávno za sebou. Jako vítání občanů mám nedávno za sebou, musím říct, že závidím všem klukům v Horních Počernicích, protože tam bylo, tuším, že 14 dětí, z toho 12 holek a 2 kluci. No, ale to je také... Divná čtvrť. To jsem to se ale proč jsem dlouho asi v Počernici, protože tam se dlouho asi nemůže. Počernice. To okay. Čo se směješ, ty vole? No to z nějak choroba. Tak to je z Košic, ty vole. Já jsem ani z Košic. Tak odkud seš na rozhodu? Z Budapešti. Odkud seš? Já nevím. Odkud seš? No ne, z Počernic. Odkud seš? Z Bratislavy. Tam bydlíš. Od kde se narodil? Z Bratislavy. Kde se narodil? Bratislave. Hovno. Ten zem musel. Co se stalo teraz, nerozumím. Tak já budu říkat Počernice a smát se tomu, že? No, tak si se nesmím, tak si je to tak Počernice. Pojď, ty schytil Počernice, pozri se na to. Ne, prostě! Ty jo, ty máš Počernice, ty vole. No a ty musíš si dát Ortosan, ty vole, to je jedna. Já jsem si na to včera dal Orofar, a byl dobrý. Já nevím, či ty vítaní občanku je, či je dobré, já čím jsem vymyslel nějakou jinou situaci. Stiny, promoce. Podání demise. Promoce, podání demise. Podání demise možno? Defenestrace. To je podání demise, jako já to opatravuji, že a to podání demise mi teoreticky se mi celkom páči, že by to bylo to odozdání funkce oficiálné, nevím čo, krátká reč, možná tam by teoreticky nějaký kameramán, nějaká televize, čisto teoreticky. Ty jsi chtěl křtít zvířátko? Já jsem chtěl křtít zvířátko, nepřišlo jako křtění občanku jako moc. To je vítání občanku. No nebo vítání občanku, to je jedno, ale je, že mi přišlo jako křtění třeba jako pelikána, ty vole. No, my jsme jednou křtíli pelikána. No, my jsme se to zase se pozvraceli. No, no. Co by dva pelikána, ty ty vole? Vyndal tady byt, takže tam vybyl celý svermix i z prodavače. A u toho jsme byli my křiťa. A co máš dobře? No ne, to jenom jako, že... A můžeme demisy. Anebo otevírání něčeho, slavnostní otevírání. A to není zlý nápad? No, otevírání někde obchodního centra. V Počernicích. Si počkáme, ale můžeme jako co otvírání centra, je tam starosta, sekretářka, majitel, takhle je tam sekretářka. Proč ty chceš rád jako ženskou rolu, hej? Žádný ženskou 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 ale ty improvizace už zase to. Ale úplně v pohodě, pozor, máme někoho, kdo vyhraje tombolu, ty vole. Aha, jinak to není zlé.
Cože? Co? No dobré, nič. Ne, tak to radši tak otvíráme teda obchodní centrum. No, to se mi páči, dobré. Rozdělte si pokojně role, já teda prospíšem na to, co se stane, hej. My potom kluku zmeníme tu situaci několikrát všetkým náraz rovnako. A teraz povím, že všetci štyria budou, já nevím, nasratí. Hej, povedzme. Všetci štyria budú musieť byť tým pádom násradný. Niekoľkokrát, dva, trikrát zmeníme túto situáciu. Premýšľajte, čo by mohli byť, hej. To je základ. Oni sa musia toľko, čo zahrajú. Každopádne je to nejaká... Každopádne je to nejaká pekná oficiálna situácia. Zase otváráte obchodnice, což je učetníci, to je logické.
ešte niečo, na račku. Ešte, dobre, ešte dáme nejakú takú normálne, že neviem, že... Chcem čúrať, ale takto, ono by to mal... Dáme si takú nejakú vlastnú, že ja neviem, že sú optimistický. No, spíš pesimisti, skeptický, smutný, deprese. Unavený, nebo deprese. Urologičtí. Jaký? Urologičtí, protože já se budu se čůrat, ale to se... Paranoidní. Paranoidní? Dobré, ne? Čiže? 9 dní to už jsme hráli. Mně se celkem páči to, co s ľuďmi, že čo tam bylo, také něco, že zlodený. Alebo pesimistický, alebo... Pesimistický? Dobre, okej, tak pozrieme si celú situáciu, že sú všetci štyria pesimistickí, hej? Rozumieš, Richard? Tak jako by negatívni, Ríče. Nesmiejú sa. Negatívni, ako. Nesmiejú sa. Nesmiejú sa. To mu stačí. Okej, dobre. Nech sa páči. Dobrý den. Moc dneska teda se mi nechce, nebyl jsem úplně dobrý den, ale i přesto jsme vyrazili sem do Počernice. No nic, no, pojďme dál. Centrum v Počernici. Musím nemyslet idiot. Jsem přišel, tak je tady ten hňup, který dělá kanalizaci už 20 roků. A pojďte, pane starosto, pojďte. Myslíte, že to tady má nějakou budoucnost? Tady tady nemají peníze, díky vám. Tak tady... Proč se to stavil, prosím vás? Vy jste se zblázen. Já než to přestřihnu, tak bych se chtěl zeptat, kdy budou hotový dveře a patro. Víte co, pánové, já tady nejsem dobrovolně. Mohli jste být trošičku rozvité věty, ale ty hodně nesmysly. Takže proč jste to vybudoval? Kobila má malý bok. No, takže já sám hlásím, jestli kdo nemá TDVB, T2, tak jste prvně lidi. Čiže skúsme zmeniť tú situáciu trošku kontrastnejšie nejako, aby sme teraz boli pesimistickí, to skúsme niečo pomôcť naopak, alebo... Ako? Ve spiechu. Ve spiechu? No. Aha, že nemáte čas, aké by, hej, že ve spiechu. Dobre, okej, okay, nech sa páči. Dobre, okej, okay, chápem, nech sa páči, začíname teď. A vítam vás počení. Kurva! Ja to si dalepia. Požeratý si tam zaznelo? Dobre, sa môžeme dať ožratý? Zulaný. Zulaný alebo ožratý, čo sa vám nezbačí? Ale to je podobný ako rávky nejmodel. Tak si vyberte to, čo chcete z toho, hej? Môže byť aj. Nech sa páči, začneme teď. Počernice, to je prdne v republice. Dámy a pánové, přivítejte tři cvrčené